Sportovní rybář Jakub Wagner má velkou vášeň. Chytání ohromných sladkovodních ryb. Cestuje za nimi až do nejzaších koutů světa. Ale nevymizeli už tito říční obři? Jsou opravdu vzácní. Pokud chcete chytit velkou rybu, musíte trpět. Teď má v hledáčku rybího obra, který žije ve vodách Afriky. Je fakt vedro. Jakuba možná čeká jeho doposud nejtěžší zkouška. To není dobré. Je to nafta. Vypravil se totiž Jo, je to velká ryba. za jednou z největších sladkovodních ryb. Pane bože, to je ale kus. Česká televize uvádí dokument Za obřími rybami s Jakubem Wagnerem. Okoun nilský. Je 26. března 7 hodin ráno. Sportovní rybář a držitel mnoha světových rekordů Jakub Wagner začíná svou další výpravu v hlavním městě Keni, Nairobi. Je to zkušený cestovatel. Tentokrát míří hluboko do vyprahlé pustiny, kde žije ohromný okoun nilský. Tak nevím, je to business třída nebo první třída? Je to business class. Z Nairobi letí na sever k jezeru Turkana, které leží uprostřed pouště ve velké příkopové propadlině. Je to opravdu zvláštní místo. Nejspíš jedno z vůbec nejodlehlejších v Keni. Naším cílem je chytit v jezeře Turkana obřího okouna nilského. Obyvatelé starověkého Egypta tuto rybu uctívali jako dokonalého lovce. I dnes je na vrcholu potravního řetězce a požírá vše, co se jí vejde do rozměrné tlamy. Může dorůstat délky 180 cm a váhy přes 225 kg. Pokud ji chce Jakub ulovit, bude se muset vyrovnat se skalnatým terénem, prudkým větrem a spalujícím horkem. Díky moc, byl to opravdu příjemný let. Ano, byl to klidný let. Děkuji vám. Na této cestě však jde i o něco víc než obvykle. Jakubův přítel, parazitolog David Modrý, se už nemůže dočkat, až přiletí. Požádal ho totiž o pomoc s důležitým výzkumem. Ahoj, Davide. Vítej. Představuji vám biologa Davida Modrého. To jezero je krásné, vůbec tu nefouká. Doufám, že to vydrží. Chytat tady bude paráda. To jsem taky sliboval. Tak snad. Tento český odborník tu s kolegy pracuje na výzkumu okouna nilského. Objevilo se podezření, že okouni nilští z jezera Turkana by mohli být přenašeči parazitů, kteří by mohli při konzumaci ohrozit lidské zdraví. Kdyby se Davidovi podařilo prokázat, že tomu tak není, mohl by místní obyvatelé ujistit, že se okouni mohou jíst a i nadále vyvážet do zahraničí. Jeho výzkum však narazil na jeden problém. A potřebujeme někoho, kdo dokáže chytit velký exemplář, který bychom mohli podrobně prozkoumat. Jsme tu několik týdnů a zatím se nám do rukou nedostala ryba těžší než 15 kilogramů. V těle menších okounů David žádné parazity nenašel. Potřeboval by ale nějakého většího, přibližně kolem 40 kilogramů. A to je úkol pro Jakuba. Nepodařilo se jim získat žádného pořádného, tak mi zavolal: hele, nechtěl bys přijet a nějakého nám chytit? Jenže připravit rybu o život, byť pro vědecké účely, je v rozporu se zásadou chyť a pusť, kterou Jakub přísně dodržuje. Řekl jsem mu, že mu dám jen jednoho a že všechny ostatní pustím. Tohle vybavení půjde do skladu a všechny osobní věci do té místnosti nalevo. David bydlí na okraji malé oázy Lojan Galany, která leží na východním břehu jezera Turkana. Setkávají se zde 4 severní kmeny: Samburu, Gabra, Turkana a El Molo.
horké větry ošlehávané keňské poušti už 2 roky nepršelo. Dobré odpoledne. Vítejte. Tohle je Jakub. Rád vás poznávám. Nápodobně pojďte dál. Jakub s Davidem usednou nejprve k talíři rýže, hrachu a fazolí. Vypadá to moc dobře. Ochutnáme. Very good. Yeah. Takové jídlo je zde luxus. Voda v jezeře je totiž poměrně slaná, takže se tu nedá nic pěstovat. Vesničané jsou zcela závislí na potravě, kterou získají z jezera. Všechno se sem musí dovážet, takže typické místní jídlo se skládá jen z rýže a ryb. Pro místní obyvatele je v poušti opravdu těžké cokoliv vypěstovat. Pořád mi nabízejí ryby, ale ty já nejím. Jsou to víceméně mý přátelé. Very good. Je 6 hodin ráno druhého dne expedice. Začíná se brzy. Hi. Nice to meet you. Hi. Jakub se setkává se členy své posádky, Josephetem a kapitánem Petrem. Čas, který má k dispozici, není neomezený. Odlet je stanoven za 12 dní. Za tu dobu musí ulovit velký exemplář okouna nilského pro parazitologii. A pak by rád chytil ještě jednoho, kterého by jako obvykle bez úhony pustil zpátky do vody. Rybaření může začít. Muži z východního břehu jezera spouštějí na vodu menší 4metrovou loď. Plavidlo kapitána Petra je jako stvořené pro chytání ryb za hezkého počasí. Kdyby se však zvedl vítr, vlny by mohly loď převrátit a celá posádka by se pak možná mohla blíže seznámit s dalšími původními obyvateli jezera Turkana. S krokodýly nilskými. Těchto nenasytných plazů jsou v Africe desítky tisíc. Ti největší si troufnou i na člověka. Podle odhadů mají ročně na svědomí 200 obětí. Jezero je dlouhé 220 a široké 50 kilometrů. Lidé z vyprahlé oblasti severní Keni mu říkají Nefritové a v Evropě bylo dříve známé pod názvem Rudolfovo. Obklopují je jen holé skály z vyvřelých hornin. Jakub je při projížďce po rozlehlé vodní ploše pevně přesvědčen, že tady ohromní okouni nilští stále někde žijí. Jezero Turkana je velké a ve velkém jezeře jsou velké ryby. To je jasné. Okouni nilští obývají sladké nebo poloslané vody na většině území Afriky. Žijí ve všech větších říčních sítích a jezerech, tedy všude, kde je dostatek potravy. V jezeře Turkana žije asi 40 druhů ryb, proto tady okouni mohou dorůstat úctyhodných rozměrů. Jsou to věčně hladoví predátoři a mají jen málo přirozených nepřátel. V jezeře Turkana jsou původním druhem, ale byli zavlečeni i na jiná místa. Lidé je vysadili například do nedalekého jezera Ukereve, dříve známého jako Viktorijino, kde mají na svědomí vyhnutí 200 druhů ryb. K hledání ryb Jakub používá přístroj, který místní rybáři k dispozici nemají. Sonar. Nejdříve musíme dát tuhle část do vody. Díky ní je najdeme. Okoun nilský je jeden z mála druhů, jejich tvar těla je na displeji sonaru dobře vidět. Návnadu tedy můžeme celou dobu jen vláčet. Hele, jednoho máme. Zkusíme to tady. Takže ty je tam prostě uvidíš? Jo, přesně tak. Uvidím ho na displeji. Ne tak rychle. Hladina dnes není moc klidná, dělají se velké vlny. Ale snad nějakého okouna chytíme. Mohlo by to být mnohem horší. Jo, mohlo. Prší, není to pro tohle místo neobvyklé? Ano, to tedy je. Jakub doufá, že v oblasti sužované suchem mu déšť přinese štěstí. Jo, je tam, je tam! První ryba.
Chystá se ke skoku. Viděli jste to? Viděli jste, jak pěkně vyskočila? Je to hezká ryba. Je to pěkná ryba. Dobře. Josefete, můžeš to podržet? Díky, já se ji teď pokusím chytit za ocas. Podej mi vlasec, podej mi ho. Je docela velký. Okoun nilský z jezera Turkana. Krásná ryba. Na ty velké ostny na jeho hřbetě si dávej dobrý pozor. Jednou se mi stalo, že jsem takhle držel podobně velkého okouna a on sebou mrsknul a měl jsem je v břiše. Vidíš, jak má velkou tlamu? V tomhle jezeře je na vrcholu potravního řetězce. A to ještě hodně vyroste. Tento je pro účely pitvy pořád moc malý. Tak ho pojďme pustit. Tak jo, pojďme pustit tuhle krásnou rybu. Ahoj. A je to hezká ryba, opravdu hezká. Chytil jsem rybu hned první den. V bouřce mi zabral docela velký okoun. To bylo něco. No není to neuvěřitelné? Déšť v Keni? To je hodně vzácné. Dost neobvyklé. Bouřka, která ukončuje sucho, nabírá na síle. Posádka lodi se uchyluje na ostrov uprostřed jezera. Nechce se mi uvěřit, že jsme na jezeře Turkana. Musíme být někde jinde. Po 2 letech naprostého sucha. Ještě tak 2-3 hodiny počkáme, dokud se vítr neutiší. Ale s rybařením už je dneska konec. Jakub sice přišel o drahocenný čas, kdy mohl chytat ryby, ale déšť je velice důležitý pro místní obyvatele. Když se s Davidem vrátil do Jelangalany, vesničané příchod bouřky oslavovali. Prší tu poprvé po 2 letech. Proto z toho tyto ženy mají takovou radost. Zpívat s 11 ženami je neuvěřitelný pocit. Něco takového jsem zažil vůbec poprvé. Je 3. den z 12. Sportovní rybář Jakub Wagner se chystá na obřího okouna a vede posádku lodi do odlehlé části jezera Turkana. Je 6 hodin ráno a míříme na jih. Oblast kolem jižního cípu jezera je neosídlená, protože je tu špatný přístup k pitné vodě. Ryby tu nikdo nechytá a je pravděpodobné, že by tu mohli žít velcí okouni. Tým tady bude několik dní tábořit. David se na místo vypravil po souši terénním autem se zásobami. Jakub jede lodí a bude tak moci začít rybařit hned, jak dorazí na místo. Nejlepší doba na vláčenou je ráno. Řekněme mezi 8 a 10, nejpozději 11. Nejlepší čas na chytání okounů, tak musíme být připraveni. Potřeboval by, aby ráno bylo dobré počasí, ale během plavby na jih vítr zesílil a cesta proto byla o mnoho delší a nebezpečnější. Vítr je určitě silnější než včera a mohlo by se to ještě zhoršit. Kdyby se to stalo, na rybaření už by nebylo dost času. Po 5 hodinách na vlnách konečně přijíždějí do cíle. Ideální čas pro lov je už pryč a tak s lodí míří ke břehu, aby si od silného větru odpočinuli. Dneska je vedro. Musíme najít nějaký stín. Tam pod těmi stromy?
Když potřebujete stín, jediná možnost je tady schovat se pod strom. Na mnoha a mnoha kilometrech pusté a neúrodné půdy jsou rozesety ostré skály z vyvřelých hornin a osamocené stromy s řídkými korunami. Je to naprosto vyprahlá poušť, jsou tu jen skály, písek a kamení. Nic víc. Odpoledne přijíždí David a přiváží věci potřebné ke stavbě tábora. Náš tábor je opravdu jednoduchý, nic pohodlného. Ale nedá se nic dělat. Pokud chci na jezeře Turkana chytit velkého okouna, tohle je nejlepší místo. Na souši panují nevlídné podmínky. Jakub se tedy chystá znovu na vodu. Vyráží v pozdním odpoledni. To je druhá nejlepší denní doba k lovu okouna nilského. Jsme na novém místě. Vždycky mám stejný pocit. Nové místo, nová naděje. Nejdřív budu vláčet u hladiny, pak hlouběji. Pojedeme podél pobřeží a zkusíme najít nějaká dobrá místa, ano? Dobře. Je to tu krásné. Jsme blízko sopky. Tady nikdo nežije, nejsou tu žádní lidé, proto tady také nikdo nechytá. Mohlo by to tu být moc dobré. Je tam! Pěkná ryba. Jeď, je to velká ryba. Tak jo, jeď, vypadá moc dobře. Zastav motor. Je tu hloubka, to je v pohodě. Plave nahoru. Nejspíš vyskočí. Ty velké moc neskáčou. Třeba jenom jednou, ale většinou je to opravdu krásný skok. Jo, je to velká ryba. Moc hezký okoun nilský. Yes! What a fish! What a fish! Viděli jste tu tlamu? Nádhera. Tenhle chlapík váží přinejmenším přes 40 kilo. Tak jo, jdeme na to. Podrž prut. Je to nádhera sledovat, jak takový obr vyskakuje z vody. To je váha. Díky moc. Taky díky. Je to pořádný kus. Vyndáme mu háček. Podívejte se na něj, to je ale tlama. Tenhle okoun bude vážit tak 40-45 kilogramů. To nejspíš bude maximální velikost jeho tlamy, podívejte. Skoro bych tam strčil hlavu. A teď si zkuste představit tlamu nějakého ještě většího. Takže na délku měří 132 cm a teď obvod trupu 81 cm. Tento exemplář by se parazitologům líbil, ale Jakub nedokáže porušit své zásady sportovního rybáře. Tuhle krásnou rybu chci pustit. O život ji nepřipraví. Výborně, Josefete. Je tu mělko. Tady můžeme skočit do vody. Jdeme na to! Musíš mi pomoct, Josefete, je moc těžký. To je ale velký okoun. Krásná ryba. Musíme mít oči na stopkách, protože tohle místo se hemží taky krokodýly. A určitě jsou někde poblíž. Musíme být moc opatrní. Tyhle ostny jsou hodně ostré, používají je na obranu. Hlavně ti menší. Tenhle druh má opravdu velké oči, při lovu se totiž řídí především zrakem. Díky těmto velkým ploutvím dokážou velice rychle vystartovat. Jsou to dobří sprinteři, ale rychle se unaví.
Obří okoun nilský z jezera Turkana. Jenže když chce Jakub rybu pustit, Díky a zase příště. stane se něco zvláštního. Ahoj, už můžeš plavat. To je správný směr. Ahoj. To je opravdu výjimečné. Něco takového se mi ještě nikdy nestalo. Ta ryba si mě musela oblíbit, protože to je neuvěřitelné. Nakonec přece jen odplouvá. Teď už je zpátky doma, v bezpečí hlubší vody. Jakub si však uvědomuje, jak důležitý Davidův výzkum je. Zítra se sem proto vrátí. Den 4. 7 hodin ráno. Tým se připravuje na další den na rybách. Jakubovi ale není dobře. Chce však svůj slib dodržet a chytit velkého okouna pro parazitology a tak se přesto dává na cestu. Už jsem 2 dny nespal. Je hrozné vedro. Vůbec mi není dobře. Josephe, nevadilo by, kdybychom se vrátili do tábora? Jasně, žádný problém. Čloumá s ním horečka a je dehydrovaný. Na rybaření nemá dost sil. Nezbývá mu tedy, než se vrátit do tábora a odpočívat. Největší problém je, že v těle neudržím vodu. Jakub je mimo hru a splnění cílů expedice se tak na 2 dny odkládá. Přežít tady není nic jednoduchého. A my se tu ještě snažíme chytat ryby. Je snadné udělat chybu a když dost nepijete, je to pro vás konečná. Uvidíme, jestli to ráno bude lepší nebo ne. Cítím se o něco lépe. Potřebuju si ještě 1 den odpočinout a pak už by to snad mělo být dobré. Hodně vody uplynulo, nechytal jsem celý den. Bylo to pro mě těžké, ale aspoň jsem hezky odpočatý a můžu pokračovat v tom, co jsem si přece vzal. Pojďme na nějakého toho velkého okouna. 6. den z 12. Tým je konečně zase na lodi. V jižní části jezera Turkana panují opravdu nelítostné podmínky. Horký odpolední vítr zesiluje, když tu najednou... Teď je to tu docela nebezpečné. Počkej, zastav, zastav! Přímo za námi jsou velké skály. Mám pořádnou rybu na háčku a musíme se od nich držet dál. Zamotali se nám vlasce. Couvej, zpátky, zpátky, zpátky. Josephe, je to fakt velká ryba, musíme to udělat rychle, podrž proud. Třením vlasců o sebe by se mohli přetrhnout. Dej mi tu návnadu, zpátky, zpátky. Naviň trochu. Jakub Wagner zasekl ohromného okouna nilského. Teď se urputně snaží rozplést zamotaný vlasec, aby mu ryba neunikla. Drž ten prut nahoře. Pořád tam je, cítím to. Jo, pořád tam je, chlapi, ještě chvilku a už to bude. Jo, a je to. Je to fakt velká ryba. Plave nahoru. To je ale kus, bude mít přes 50 kilo. Chyť to. Teď musím být hodně opatrný, protože tyhle háčky jsou velice ostré. Vtáhnout mohutnou rybu opatrně do lodi není vůbec jednoduché.
Díky moc. Má přes 60 kilo, možná i k 70 kilogramům. Je to obr, mám velkou radost. Yes! Ale na oslavy není čas. Okoun se při dlouhém boji vyčerpal a teď je v kritickém stavu. Jakub ho bere do mělké vody. Je to opravdu pořádná ryba a já bych ji moc rád pustil. Bohužel byla na háčku příliš dlouho. Teď je na konci svých sil a já si nejsem jistý, jestli by se vůbec vzpamatovala. Proto ji radši dám Davidovi, aby mohl postoupit se svým výzkumným projektem na jezeře Turkana.